Tak vítám vás na dnešní přednášku z Oikumény. Ona je v tomhle semestru Oikuména snad dostatečně neevropská. Jo, jako snažím se tady ukázat, jak se ty civilizační děje, které sledujeme, v tom společném obyvatelném prostoru vyvíjejí různým způsobem, jak některé motivy přicházejí společně a některé střídavě. Jo? Teď se pohybujeme v období, kdy na celé té ploše Oikumény, to znamená od západu až na východ, z Evropy až do Asie, v tom souvislém pásmu, dneska se byla přihlásit studentka CŽV, která se jmenuje Asie křestním jménem, no, Aisia, jo. A tak to mě velmi potěšilo, ještě bychom tu měli mít nějakou Evropu, aby to bylo z jedné strany na druhou. Ale v tom prostoru Oikumény 3. století, jak jsme tady začali, se pohybují pod různými jmény vedle sebe 4 velké civilizační říše. Od východu počínaje čínská, na ní navazuje kušánská říše, která se pohybuje na teritoriu dnešní Indie, přelívá se to do sebe. Sasánovská nebo perská, partská říše, ona mění jména, ta je v tom prostoru číslo 3 a na západě navazuje římská říše a my jsme se tady ocitli v období, kdy fakticky římská říše jako taková zanikla někdy kolem roku 250 našeho letopočtu, tedy nedržíme tady tu vlajku zániku západořímské říše v nevýznamném roce 476. V tom roce 476 se nic nestalo. Akorát byl sesazen z trůnu poslední západořímský císař Romulus Augustulus, o kterém v podstatě nikdo nic neví, který už ničemu nevládl a možno, já bych byl velmi rád, kdybyste mě udělali radost a půjčili si někde v knihovně knihu od Friedricha Dürrenmatta, to je velký muž, švýcarský dramatik 20. století, která se jmenuje 5 her Friedricha Dürrenmatta. A v této knize je také mně nejmilejší Dürrenmattovo drama, které se jmenuje Romulus Veliký. Bohužel se to divadelní představení nehraje dneska, pokud vím, na žádném českém divadle, ale pokud se mýlím, tak mě napravte a můžete to napravit tím, že půjdete na to představení. V Praze se ovšem ta hra hrála v nezapomenutelné inscenaci městských divadel pražských. Hlavní roli Romula Velikého hrál Václav Voska, což byl ve své generaci podle mě největší herec, ale on nebyl v komunistické straně, takže to do Národního divadla nedotáhl. Ale obávám se, že se to tam nikdo neviděl v této roli. Já teda mnohokrát, několikrát. A ta hra je velmi zajímavá tím, že to je Dürrenmatt vymyslel žánr tragikomedie. Jo? Je to vlastně tragedie, ale jako s komickým akcentem. Dürrenmatt říkal, že už pro naší dobu se nehodí ani tragedie, aby to špatně dopadlo, ani komedie, aby to dobře dopadlo, že my se pohybujeme, Romulus Veliký, tam je pěstitel slepic. Jo? A ty slepice se jmenují podle jednotlivých císařů a každé jednání začíná tím, že on se ptá svého tajemníka na důležitou státnickou otázku, které slepice snesly vajíčko. A slepice moc nenesou, zejména Juliovci vůbec nic, Fláviovci taky nic, mají po dynastích takhle a je to jedna bída vedle druhé. Také říše už je úplně
háji a všichni by chtěli různými extrémy dosáhnout toho, aby se s těma Germánama, který na nás stáhnou, něco udělali, ale Romulus Veliký to naprosto sabotuje. Pak se ukáže, že to dělá záměrně, teprve když jeho sídlo dobydou Germáni a on se setká s Odoakrem, šéfem těch Germánů, který přichází ne, aby ho zabil, ne, aby ho sesadil, ale aby se mu poklonil a požádal ho, aby přijal ty Germány ostrogotské do svých služeb, neboť celý smysl jejich tahu na Římské impérium je přiřadit se k těm. Jo? A Odoaker mu pak soukromně říká, já mám jednoho ctižádostivýho synovce, to je pravý Germán, jo? A on mě jednou zabije, ale já v zásadě si myslím, že kdybys tu říši vedl ty, takže on by se mohl vychovat. Ale Romulus to na sebe neveme, jako Odoaker musí čekat, až ho ten jeho synovec zabije, což se mu v budoucnu, ne v té hře, vyplní. Romulus se jde jako historicky znemožněný monarcha věnovat svým slepicím a hra končí jako naprosto beznadějnou perspektivou. Jo? Tak nechci, abyste si odnesli tu beznadějnou perspektivu. Jako v jiné hře říká hlavní hrdina Dilematova dramatu, milost světa projasněného si vynutit nemůžeš, ale můžeš v sobě vytvořit předpoklady, aby tato milost našla v tobě zrcadlo. A také potřeba dělat ty malé věci, jo? A to se týká nás všech. Jako, dneska jsem si teda pro Elišku ve svém oblíbeném nádražním vypůjčování knih půjčil jinou sérii Dilematových her a povídek, aby si Eliška mohla přečíst, protože tento podle mě jeden z dvou, tří největších myslitelů 20. století pozoruhodně vyšel z módy a vůbec nikdo se s ním nezabývá. Tak se na to podívejte, těch pět her, uvítal bych, kdyby třeba ti, co jste mi ještě nenapsali recenzi pro docenta Pince za 15 bodů, kdybyste si vybrali nějakou z těchto her, je tam Návštěva starý dámy, Fyzikové, Herkules Augiášův chlév, Romulus Veliký a Frank Pátý je tam, myslím. No. Ale to vyšlo někdy v 65. roce, v takový za bývalýho režimu nejlepší době na publikování knih. My jsme si řekli, že ta zničená římská říše se zpamatuje ku podivu díky několika na sebe navazujícími císaři, který pocházeli z čistého Buranova. No, říká se jim dalmáčtí císařové, jo? Pocházeli ne z Itálie, ale pocházeli ze severu Balkánu a byli to vesměs vojenští císaři. Získali římské občanství jako vojáci a měli všichni silnou tendenci vyvodit důsledky z toho, že Řím už nebyl středem světa. Jako Řím je původně městský stát, posléze zabral celou Itálii a vrchol své moci dosáhl tehdy, kdy ovládl celé Středomoří. To je, řekněme, v polovině prvního století před naším letopočtem. Nebo kolem roku 0 bychom mohli říct. Jo? A poté se ještě římská říše nějakou dobu rozpínala, ale čím více rozpínala, tím víc bylo zřetelné, že jejím centrem nemůže být Řím. Byl příliš na západě a na západ se ta říše neměla kam rozpínat, protože ve Velké Británii končil svět, tam
byla ta řeka, která obklopuje svět, jak víte, Řekové rozlišovali oceány a moře, Thalassa je moře, Okeanos není moře, Okeanos je zvláštní druh řeky, která má jenom jeden břeh, tu řeku. Ten, na kterém stojíme, když stojíme tam někde na těch západních, na západním pobřeží Španělska nebo Británie, a víme, že když se vypravíme na druhý břeh té řeky, která žádný druhý břeh nemá, dříve nebo později dojedeme na okraj světa a spadneme do Tartaru. Tím směrem cesta nevedla. Cesta vedla na východ a na východ se vlastně také skoro nikam nedá dojít, protože Alexandr 500 let před tou dobou, o které mluvíme, se na východ vypravil, došel až do Indie a čím byl dál, tím zjišťoval, že dál na východ je to ještě dál, než by to bylo zpátky na západ. Ten svět, jo, ačkoliv ho Řekové v helenismu správně vypočítali, Eratosthenes, to byl řecký zeměpisec 3. století před naším letopočtem, jo, spočítal velikost země, spočítal obvod rovníků a odhadnul to na 40 tisíc, převedeno do naší míry, 40 tisíc kilometrů. To je skoro to, jak to odhadujeme my. Neuvěřitelný výpočet. Ten výpočet byl udělán na základě toho, jak se mění velikost siluety lodi, když ji vidíme na řeckém pobřeží v dálce, kde se objeví, a když ji vidíme při příjezdu do přístavu. Jo? Tam je takhle veliká, tadyhle je takhle veliká, a z toho on vypočítal, jak by asi měl být veliký svět, protože z toho odhadl zakřivenost té koule, jo, v který pozoruhodný výkon. Ale to, že on to spočítal, jo, to číslo nemělo žádný reálný odhad. Jo? Neboť ten svět byl obklopen neprostupnými moři. Já tady vždycky říkám, že ty moře byly jednak modrá a jednak zelená. Zelené moře, to jsou ty euroasijské stepy, přes které se lidskou nohou přejít nedá. Když nemáte koně, tak se přes ty stepy nedopravíte. No, s koňma a se zásobama dobytku to jde docela rychle. Přes ty modrá moře musíte mít lodě, které jsou přes ně schopný přejet. Řekové nebyli velcí námořníci, jak jsme si říkali, drželi se u břehů a moc se neplavili. Když bylo moře zvlněné, vytahovali lodě na břeh a čekali, až se zase vyrovná. Řecká představa rovnosti je Thalassa panton dikoyatate. Něco je rovné jako rovná hladina. My bychom měli říct, že něco je nerovné, tak bychom řekli, že hladina je takhle nerovná. Ale u řeku je to rovné, protože my říkáme, je to rovné, jako když střelí. No prdlajs, střílí se po nějaký balistický křivce, která vůbec není rovná. Ale Řekové věděli, že rovné znamená vyrovnávání. Jo? Ti nejlepší mají ze své nejlepšnosti něco dát těm, kteří jsou obyčejní. Nejlepší se řekne v Řecku hoj aristoi a obyčejní jsou hoj polojí. Ti hoj polojí potřebují od těch aristoi dostat kousíček té nejlepšnosti a zároveň se musí snažit odhodit něco ze své malosti, aby mezi těmi nejlepšími a těmi nejobyčejnějšími byla co nejmenší vzdálenost v takové společnosti. Jo, a to odvozovali z moře. Když je moře takhle rovné, tedy bouřlivé, tak po něm se nedá plout a když je takhle rovné, tak se naopak po něm dá doplout a dá se na něm po něm doplout velmi daleko.
V té naší civilizační perspektivě nejnižším bodem Římské říše v prostředních desetiletí 3. století po Kristu byla vláda Valeriánova syna Galiéna, vládl 260 až 68 po Kristu. To si nepamatujte, já jsem říkal, kolem roku 250 je ten největší úpadek. Ale tehdy mnohem větší vrchol civilizační ve světovém měřítku představují sousední sasánovská perská říše, v níž tehdy vládne Šahpůr I. To bych si skoro ne zapamatoval, ale poznamenal. Vládnul déle než čtvrt století, až 242 až 273, jestli si to dobře pamatuju. Vždycky, když hledáte velké panovníky, tak velcí panovníci až na malé výjimky vždycky vládli hrozně dlouho a poznáte z toho, že to byl dobrý panovník. V této době, já jsem tady minule už se o tom zmínil, na dvoře a ve vojsku, jak římských císařů, tak Šahpůra I., se pohybovali dva geniální lidé, asi největší lidé svého věku, toho 3. století, a to byli na té římské straně Egypťan, tedy řeckého jazyka, velký novoplatonský filozof, největší novoplatonský filozof Plotinos. Plotinos umřel skoro stejně jako Šahpůr. 270 po Kristu umřel Plotinos. Byl to chráněnec Galiéna a dalších císařů a jezdil s tou armádou proto, že chtěl poznat, jak vypadají lidé v těch jiných civilizacích, než je ta jeho. To se nejlíp pozná ve válce a tenkrát byli válečníci a panovníci do té míry snobští, že už od Alexandra Velikého toužili, aby je na jejich výpravách provázeli nejenom velcí bojovníci a hrdlořezové, ale toužili sebou mít jako vzdělance. No, takže Aristotel na té cestě na konec světa až do srdce Asie provázel celý dvůr učenců a Plotinos takhle cestoval se římskými legiemi a na protistraně Šahpurovými vojsky ty skoro furt vyhrávali. Plotinovci pořád prohrávali. Cestoval muž, který umřel taky v té době jako Šahpůr a Plotinos. Úplně přesně se to neví, protože to s ním špatně dopadlo, umřel ve vězení a nevíme kdy, stal se mučedníkem svého náboženství. Tento muž se narodil v Iráku, ale byl Iránčan, tedy byl Peršan a stal se zakladatelem nového náboženství a to dokonce zakladatelem náboženství nového typu, misionářského náboženství. My jsme tady minule mluvili o tom, že v těch století předtím v důsledku objevu osového věku se vytvořil nový typ náboženství, já jsem ho tady nazýval devocionálním náboženstvím. Náboženství, které uctívá bohy ne proto, že jsou strašní a můžou něco udělat, ale proto, že to podstatné, co mohou udělat, už udělali. Jo? Je to náboženství vděčnosti za to, že jsme na světě. To je devocionální náboženství. Říkali jsme si, že jsou tři velká devocionální náboženství. Devociální židovství, křesťanství, takhle vzniklo. Takhle vznikl Mahajánový buddhismus a takhle vzniklo devocionální hinduistické náboženství koncentrované na kult Šivy a Višňu a možná, že někdy najdeme čas, abychom si o tom
něco řekli bližšího. Ale již v tom třetím století křesťanství nabyde, no spíš až ve čtvrtém, nového rysu. V křesťanství do, řekněme, roku 320 nebyla představa, že by křesťanské náboženství mělo být rozšířeno do celého světa a že by se všichni lidi měli stát křesťany. Já vím, namítnou mi zde někteří křesťansky vzdělaní intelektuálové. Ježíš přece poslal svých 12 učedníků do světa, aby hlásali tu zvěst všem. To ne. To je pozdní interpretace. Ježíš zcela nepochybně poslal ty své učedníky k Židům. Jiných se to za Ježíše ještě netýkalo. S tímhle začal svatý Pavel o nějakých 30 let, 50 let později, a ten s tím začal jenom do té míry, že teoreticky řekl, že ta křesťanská zvěst není adresována jenom Židům, ale že se týká všech. Teprve, když na to křesťanství začalo mít, to znamená, stalo se státním náboženstvím, tak se začne šířit představa, že by to křesťanství se taky mělo rozšířit. Nejdřív jenom na území celé Římské říše a mezi tím, kdy bylo křesťanství prohlášeno za tolerované náboženství a tím, kdy se stalo státním výlučným náboženstvím, je necelé století. Tolerovaným náboženstvím se stalo ediktem milánským 313, státním náboženstvím, tedy preferovaným náboženstvím, Nikejským koncilem 325 po 12 letech a jako první mučedníci, kteří byli utraceni, protože nevyznávali to správné křesťanské náboženství, jsou z 90, Priscilianus 392, 395 za císaře Teodosia se již předpokládá, že každý obyvatel Římské říše je křesťan a jako ta perspektiva by v zásadě měla postihnout i sousední mocnosti. Ku podivu v antice neplatí ono cynické renesanční cuius regio eius religio, či je země, toho je náboženství. Jo? Ty náboženství, která se rodí od toho té druhé poloviny třetího století až do nám nejlépe známého náboženství, které nakonec udělalo tu kariéru největší, a to je islám. Islám se rodí někdy do roku 600, mezi rokem 610 a 630, řekněme, 32, poslední 20letí Mohamedova života. V islámu je pod vlivem manichejským silná misionářská představa, představa, že každý má být vyznavačem Alláhovým. Také to není úplně automatické. První generace islámských dobyvatelů světa nijak netoužili potom, aby se jejich podaní stali muslimy, protože to, že by se v té době někdo stal muslimem, znamenalo, že má podíl na kořisti, kterou dobili, a oni tenkrát dobili polovinu tehdejšího světa. Takže bylo o co se dělit a je známo, že když nás bude 10 milionů, mezi který se to bude dělit, tak dostaneme úplně jiný díl, než když nás bude 100 milionů. A když nás nebude 10 milionů, který se budeme dělit, ale tak milionek, tak dostaneme 100x tolik,
než když se nás bude dělit 100 milionů. No a ono tehdy těch muslimů nebylo ani milion. Jo, takže to, že se tohle posléze ještě v 7. století, tahle ta myšlenka upadla a islám převzal svoji implicitní misionářskou funkci. Ale Mání je první zakladatel tohodle misionářského náboženství. Říkal jsem, že oba ti myslitelé, Plotinos i Mání, provázeli jako civilisté armádu, aby poznali cizí moudrost. Pokud se setkali osobně, tak to zřejmě muselo být v římsko-perské válce 243 až 240 po Kristu. Stáli proti sobě, aniž by o sobě věděli, na obou stranách země nikoho, jak píše Arnold Toynbee. Oba tito mužové zápasili se stejným problémem a to je problém, který zajímal dva myslitele starého osového věku. Jeden z nich je Platón, u kterého datace jeho působení je nesporná. Druhý je Zarathustra a v tom našem pojetí, tedy které přebíráme od Arnolda Toynbeeho, se ještě mělo za to, že Zarathustra patří do osového věku. Jo? Klade se dokonce letopočty blízko roku 500, řekněme, před naším letopočtem. Dneska převládá názor, že Zarathustra je myslitel úplně jiné doby, o 700 let starší, a jako jisté důvody pro to jsou, ale pro ten náš výklad je to velmi neelegantní. A kdyby to takhle bylo, tak ten výklad, o který se opírá i Toynbee, i já, to je Jaspersův výklad osového věku, by neměl žádné smysl, protože Zarathustra, který je tam nepostradatelný, tam letopočtově dneska už nepatří. Ale za Jasperse, to je 70 let, co to Jaspers napsal, tam ještě patřil. I čím se zabývali Zarathustra a Platón společně? To společné, aniž o sobě tito dva věděli, je otázka, jaký je vztah mezi tímto nedokonalým světem, ve kterém žijeme, a nejvyšší skutečností v těchto jevech, nad nimi a za nimi. Platonovo řešení je velmi prosté a evropské. V tomto ohledu je Platon nejdůležitější muž evropské tradice. Nejvyšší skutečnost je dobrá, jo, jako to, co je u Platona dobré, pravdivé a krásné. U všech by mělo být dodáno na nejvýš dobré, na nejvýš pravdivé a na nejvýš krásné. Soutěž královny krásy v Platonově akademii by vždycky vyhrálo bytí. Jo? Jo? Platonova odpověď je prostá. Nebytí, protože nemůže býti, nebytí není. Ne, že je. Proto zlo nemaje žádnou ideu, neexistuje. Zlo je jenom nedostatek dobra. To si prosím vás dobře pamatujte. Z tohoto učení se narodilo křesťanství, jenomže bohužel v dalších stoletích se křesťanství tohodle toho pojetí nedokázalo udržet a proniklo do něj, říká se, něco z gnosticismu. Gnosticismus je soubor východních nauk, které ovlivnily křesťanství v jeho prvních čtyřech stoletích. Gnosticismus je starší než křesťanství a přežil etatizaci křesťanství. V učebnicích se dočtete, že se střetnutí s gnózí vzešlo z
vešlo křesťanství obrozeno. No, možná jo, já bych spíš řekl, a říkají to tak mnozí autoři, že z něho vzišlo vítězně, ale silně se gnostifikovalo. Především se gnostifikovalo v tom, že převzalo z manicheismu to učení o tom, že zlo má nějakou dignitu. V manismu a v Zarathustrovi je to tak, že jde o střetnutí dvou sil. U Zarathustry je to tak, že ty síly jsou k sobě vztaženy inverzním způsobem. Já to vykládám obvykle tak, že říkám, když se Airiové, to byli naši indoevropští předkové, rozešli na té křižovatce civilizační, která na jednu stranu ukazuje směr na východ a na druhou stranu ukazuje směrovka na jih. Na jih se vypravila jedna větev Airiů a ta přišla do Indie a ovládla Indii. Na východ se vydala druhá větev a ta, to někdy říká euroiránská. Tato dvě náboženská uskupení měla náboženství organizované na inverzním principu. Tento inverzní princip je charakteristický pro všechna stará pojetí náboženství. Říká, my, kteří děláme věci tak a tak, mluvíme takovým a takovým jazykem, my tunajší, máme jiné bohy než oni, jo? A to tak, že ti naši bozy dobří jsou pro ně ti bozy špatní a ti naši bozy špatní jsou pro ně ty bozy dobří. To se prosím vás dá doložit jmény těch bohů. Nejvyšší iránský dobrý bůh se u Zarathustry jmenuje Ahura Mazda a tento Ahura Mazda se u té indické větve jmenuje Ahriman. A je to jejich nejhorší bůh. Zatímco ten nejhodnější a nejlepší bůh indických Airiů se jmenuje Deva, cikánský bůh se jmenuje jak? Devla, Devla, to je tenhle ten Deva. Cikáni jsou Airiové, jako my. Jo? Ten se jmenuje Devla. A základní cikánské zbožné zvolání k bohu je jaké? Joj, Devla, mamarman, sam roma čore sam, tu žené zkazka mal, a soske džal. Jo, kdyby se měl zaspívat. Oj, Devla, mamarman, bože, nemlač mě. Cikánský bůh dělá Romům to, že je mlátí, protože velmi dobře ví, že jsou to pěkný vypečenci, jo, ale je to jejich dobrý bůh, jo. U nás se tenhle ten Devla, nebo Deva, stal ďáblem, jo, démonem, jo, to jsou ty změny. Vidíme to, jak je to inverzně spjatý. Co je pro nás dobrý, je pro ně špatný, a co je pro ně dobrý, je pro nás špatný. To je manicheismus. Tyto síly vedou kosmický zápas. V zaroastrismu je to zápas světla a temna, jo? Ale u Zaroastra podobně jako u Platona, proto má Jaspers tu představu, že klade jako vedle sebe, jo? Jako odlišné řešení téhož problému. U Platona i u Zaroastry ta světlo a tma jsou metafory. Nezapomeňte na to. U Platona je to důležitá metafora slunce, neboť slunce je dárce světa. V češtině jako svět a světlo jsou jedno. Slunce dělá, že je vůbec něco vidět. Jo? A temno je záležitost toho, jako, co nemá žádnou dignitu. Jo? U Zarathustry je to stejně. U pozdějších inkarnací
se ale začne chápat tahle ta metafora světla a tmy, se začne chápat doslovně. Jako metafora dne a noci. A den a noc se musí střídat. A jestliže se u Zarathustry je to ještě tak, Ahura Mazda a ten Deva bojují. Lidé se musí rozhodnout, na kterou stranu se dají. My, teda Zarathustra je Ahura Mazdovec a dokonce zruší a vyžene z iránského panteonu všechny ostatní boje. Vytvoří jakýsi svébytný panteismus. Jo? Z ostatních udělá démony, jo? Jako ty špatný. Nakonec podle Zarathustry vyhraje Ahura Mazda. No, u těch devlistů nakonec vyhraje Deva. Jo? Protože to, že vyhraje Ahura Mazda, znamená, že devisti dopadnou no špatně, když se nedají k Ahura Mazdistům. Jo? A vice versa. A ten proces tím skončí. U modernějších inkarnací, jako u Mániho a pozdějších náboženství, je to tak, že den a noc se střídají. Jednou vyhraje Ahura, po druhý vyhraje Deva, jo? A jako jde jenom o to, že Ahura vyhraje zhruba na stejnou dobu jako Deva. A jde o to, jak dlouho trvá to vítězství Ahury a toho Devy. Dlouho, jo? Ale bude se to mlejt furt, jo? Přičemž nebudem předbíhat možná, no, u Mániho je to trochu tak, jak později u Mohameda. To je důležitý. Jo? Totiž Máný o sobě řekne to samé, co Mohamed. Nejsem první, kdo vám zvěstuje tuhle důležitou zprávu, že Alláh je nejvyšší jediný Bůh, jo? Jako samozřejmě u Mániho je to Ahura Mazda. Jo? Důležitý je, že ty všichni přede mnou to říkali tak trochu správně, ale také tak trochu špatně. Mohamed sám o sobě říká, já jsem pečeť proroku. To znamená, věk proroků se mnou uzavírá. Mohamed nemá nic proti Ježíšovi, považuje Ježíše za svého bezprostředního předchůdce, sice trochu popleteného, ale v rámci finálního vítězství Alláhova má Ježíš poměrně důležitou úlohu. Křesťanství by se ta úloha nazvala kníže posledního světa, posledního věku, který pomůže Kristu, ten kníže posledního světa, Ježíši Kristu, pomůže přemoci Antikrista. V tomto pojetí je Ježíš u Mohameda pomocník Alláha a Mohameda, aby přemohli toho Anti-Mohameda, který se dneska jmenuje jak? No, americký drak. Jo? Číňané by řekli papírový americký drak. Jo? Jako, to je jako ten, koho je potřeba zničit, aby mohlo převládnout to náboženství, které je dobré. Jo? Neboť v obou těch náboženstvích mají je zcela jasné, že jsou síly zla. Vůbec že nejsou. Ty jsou zatraceně mocné. Ale ty naše síly s nimi musí bojovat tak dlouho, až je zcela zničíme. No? A proto je to tak, že to, že nejsou všichni
mániovští zarovatristi je chyba a dočasně, to tak je. Stejně tak je to i s těmi Mohamedány, tam se dostaneme. Mluvíme teď o střetnutí mezi novoplatonikem Plotínem a Zarathustrou. Plotínos je Řek, i když se narodil v Egyptě a působil v Egyptě. Je helenista a ku podivu jeho učitel, rovněž novoplatonik Amonios, byl křesťan. Je to velmi zvláštní u křesťanství a komunismu. O tom, že komunismus je sekularizovaný křesťanství, vám doufám nemusím nic říkat. To snad všichni víte. Ano? Co to znamená sekularizované? No toho zásvětí, toho transcendentna, toho nadzemského zbavené. Jo? Jenom u komunistů a u křesťanů existuje termín bývalý komunista a bývalý křesťan. Jo? Jako, protože z těch jiných náboženství nejde vystoupit. Jo? Dneska, když žádný bývalý muslim nemůže existovat, protože na bývalého muslima je z hlediska muslimství jediný trest. A to je smrt. Jo? Jako zcela mimo pochybnost. To, že to dočasně třeba nejde provést, to je jiná věc. Ale za křesťanství, které ještě nebylo státním náboženstvím, a to ten Amonius pamatuje, křesťanství bylo v podstatě spíš průšvih, protože člověk mohl přijít jenom do těžkostí, nějak si tím nepomohl. Ale Amonius viděl, jak se to křesťanství gnostifikuje, a tak se s ním rozešel. A Plotinos cestu ke křesťanství za svého dlouhého života nenalezl a zůstal v tomto smyslu agnostikem, do křesťanství se nemota. Jeho žák Jamblichos, jo, ten šel ještě dál. Jamblichos založil anticírkev, novoplatonsky orientovanou církev, organizovanou na podobném principu jako křesťanství a chtěl křesťanství zničit. Jeho církev měla krátký, bouřlivý vývoj a dopadlo to z ní špatně. Jamblicha podporovali jenom dva římští císařové, Maximus Dajos na začátku 4. století a Julian Apostata v 60. letech 4. století. Jamblichos do toho antikřesťanského náboženství mobilizoval všechny bohy tehdejšího Středomoří, povolal je do zbraně, ekumenizoval je, to znamená naučil je spolupracovat a postavil je do jednoho šiku. Ale nepovedlo se to. Za chviličku se tam ještě podíváme. Máni otec byl v Iráku rovněž konvertita, to je zajímavé. Ta sekta se původně nazývala Novokřtěnci a je otázka, do jaké míry byla či nebyla křesťanská nebo jinak židovská. Rodina se přistěhovala do Perzie, přistěhovala se z Perzie do Iráku, z Hamadánu v Médii se přistěhovala do Iráku a v Iráku ta rodina se ocitla v cizím náboženském prostředí. Tam byla státním náboženstvím mágská verze zoroastrismu. Mágové, víme, kdo to jsou. Jo? Máni sám tvrdil, že je posledním pečetním nástupcem tří velkých proroků. Zarathustry, Budhy a Ježíše. Jo? Nebyl úplně skromný. Plotinos byl platonik, který se rozešel s křesťanstvím, protože bylo gnostické. Jo? On je čistý novoplatonik, odmítá gnosticismus jako takovej. Zatímco Jamblichos
jeho žák, byl stejně nadšeným gnostikem jako Máni a spojil gnosticismus s dualismem, a tento gnosticismus byl ale gnosticismem absolutním. Ten boj mezi světlem a tmou, mezi dobrem a zlem, je ve starších verzích zoroastrismu dočasný a skončí trvalým vítězstvím dobrého boha Ahura Mazdy nad jeho zlým protějškem Angra Mainyuem. To je ten, Indii mu říkají Deva, jo? Ale u Iránců se jmenuje takhle. Podle Mániho bude nakonec světlo téměř bez zbytku vyproštěno z temnoty, s kterou se bohužel částečně smísilo, ale oba protikladné principy, světlo a tma, jsou věčné a jsou zároveň světlem a tmou v doslovném fyzickém smyslu. Zatímco u Platona nebo u Zarathustry světlo a tma jsou, jak jsme si říkali, duchovní představy, zastupují dobro a zlo, a u Plotina není zlo v kontrastu s dobrem pozitivní duchovní silou, ale je cosi ryze negativního. Absence dobra, to je stejný jako u Platona. Žádné antidobro. Tak. Na západním konci Oikumény říká Arnold Toynbee, v letech mezi 320 až 395 po Kristu, to znamená zhruba za století a tři čtvrtě, došlo k dvěma důležitým událostem. Za prvé, špatně to dopadlo s Máním, tedy nejenom s Ježíšem, ale i s Máním to dopadlo špatně. Máni byl poražen Kartýrem, bojovným zoroastrovským knězem, kterému se podařilo prosadit mákskou verzi zoroastrismu a učinit z něj oficiální náboženství sasánské perské říše. Tou druhou velkou událostí je vítězství křesťanství nad všemi předkřesťanskými náboženstvími. Můžeme říci, že na konci 4. století zůstalo ve Středomoří jediné náboženství, které se nepodařilo křesťanství zničit. Které? Ještě nebyly. Ještě nejsou. Ještě 200 let nebudou. Jo? Ano, to by se dalo říct, ale jako není to, co myslí Toynbee. Je to jedno náboženství, které vydrželo po boku křesťanství až do dnešních časů, a dneska to vypadá, že to náboženství je dokonce více uctíváno než to křesťanství, aspoň pokud se týče českých zemí. Který to náboženství je? Je toho plný internet. Ale ne, já to nemyslím teďka moc přeneseně, paní Živánská. Jo, jako, myslím, když se podíváte na seznam, udělejte to někdo v mobilu a podívejte se na tu titulní stránku. Co vás udeří do očí? S kým se každodenně můžete poradit o tom, co máte a nemáte udělat? Pro každého z vás tam je autoritativní předpověď. No ovšem, to náboženství se jmenuje astrologie. Jo? Astrologie a disciplíny s tím spojené. No všude si můžete přečíst, jak je to pro tento den, týden či měsíc, zbíky berany či blíženci a dalšími. Můžete si to nechat vyložit z karet. Jo, můžete tam na sebe uplatnit horoskopy indické i čínské a máte tam na telefonu kvalifikované odborníky, ale zejména odbornice, kteří vám vyčarují, ani nejsou cikánky, jo, ale je tam vždycky napsáno, kolik stojí minuta
konzultace s tou prostitutkou duchovní. Ano, tak astrologie se udržela vedle křesťanství. Složitý vývoj, mnoho astrologů bylo pod titulem čarodějnice nebo čarodějník upáleno či pronásledováno, ale nikdy se to nepodařilo vykořenit, ale nikdy se také astrologii, ani za Rudolfa II. Se nedařilo astrologii tak dobře jako teďka. A dožijeme se ještě doby, kdy astrologie, tam slyšíme to slovo logos, jo? Jako, já myslím, že astrologie brzy již pronikne, až odejde tato generace vědců, který ještě jsou na tyhle ty pavědy zatížený, tak astrologie budeme mít výzkumný ústav astrologický v rámci ČSAV, nebo jak se to jmenuje, a tam se budou zkoumat tyto opravdu, ne, rozumíte, astrologie a astronomie se od sebe liší čím? No zatímco astronomie, tam je to nomos, jo, ta vyjmenovává hvězdy, to je popisná věda. Zatímco astrologie, to je věda o tom, jak nás ty hvězdy riděj. Je to totiž teda věda aplikovaná, abychom řekli, jo. Proto by se také to věda, výrobní síla, by se řeklo za bývalýho režimu. Ano, zapojíme astrologické předpovídače do meteorologických předpovědí pro naše zemědělce, jak by řekl soudruh Novotný, jo. Naši meteorologové jsou pozoruhodní, oni před časem prohlásili, že jejich předpovědi nejsou vědecké. Mě ohromilo. A jo, ta odvaha, že se na to troufnou, jo, ale to neznamená, jak říkali, že by nebyli užiteční. No samozřejmě, jako, jo, užiteční jsou, jo, no, ale aspoň si, jo, proti tomu protestovali němečtí a ruští meteorologové a vyzvali ty naše meteorology k pořádku, protože oni opouštějí tu bitevní palubu v nejméně vhodnou příležitost. Ještě by nás mohli z té vědy vypovědět, jo, a čím bychom se pak živili. Tak nic, jo. Takže astrologie si možná ještě, nechci se toho dožít, jo, nemyslete, že to nějak přeju, ale možná, že se ještě dočká i toho zvědečtí. Sasánovská dynastie, tedy ta dynastie, která ovládla Perskou říši, se podobá, jak říká Toynbee, dějinám Hasmonejské dynastie. Víte, kdo to byli Hasmonejci? Hasmonejci to jsou jinými slovy makabejští, to je židovská kněžská dynastie, která vyšla z toho, že její předkové byli kněží. Stali se z nich králové a poslední králové na židovských trůnech byli z této dynastie také Herodes, kterého snad všichni znáte, byl Hasmonejovec. Sasánovci byli také dědiční kněží. Ku podivu ve svatostánku bohyně Anahýty Istachru ve Fárzu. Proč je to ku podivu ta Anahýta? No, Anahýta je strašně stará bohyně, předzaroastrovská, iránská bohyně a ona má špatný kádrový profil z hlediska zoroastrismu, protože Anahýta je bohyně vod. To znamená, že to je vlastně bohyně špatná, materiální, rozmnožující, jo, jako nevsadil bych na ní ani pětník. Ale tato Anahýta v mágské verzi zoroastrismu teologickým omylem, špatným čtením starých textů, no špatným čtením starých textů. Oni ty texty tenkrát ještě nebyly texty a udržovaly se paměťově. A jedna generace kněží, bohyně Anahýty, se naučila ty texty recitovat jinak, než je recitovali předtím. A to nejenom jinak,
ale místo, aby říkala ano, říká ne. Oni přemístili Anahitu z toho tábora těch bohyň, jako spíše teda toho rozvratu a zmaru. Voda je ničivý živel. No. Ona splynula s představou Ahura Mazdy. Dokonce se stala jeho družkou či manželkou a tak byli Sasánovci, jakožto její kněží, svázáni se zoroastrismem více než kterákoliv předchozí dynastie s výjimkou Zarathustrova vlastního ochránce Vyštáspa. S tím je spojena jedna taková obtížná datační story. Vyštáspos, to je Hystaps, jo? A tenhle ten Hystaps, to je historicky otec Dária prvního. A ta datace, že Zarathustra patří někam kolem toho roku 500, ta je dána tímhletím spojením, že Zarathustru chránil Hystaps. Jo? No, a teď se ale vytvořila nová teorie, že to byl sice Hystaps, který ho chránil, ale že to je jiný bůh, který se jmenoval stejně a je o 300 let starší než tenhle ten Hystaps. Jo? Ten Hystaps má v dějinách Perzie jakožto otec Dária prvního zajímavou historii. Já vám chci dát ještě jeden čtenářský úkol, proto to říkám. A jako tyhle úkoly nejsou takové, abyste přišli k bodům, ale abyste si početli. Abyste si přečetli něco, co se vám bude, já jsem přesvědčen, líbit a co vás nadchne. Když si na internetu ťuknete Paul, on se nemenuje Paul, ale Paul Anderson, jo? To je americký fyzik a spisovatel sci-fi a fantasy. A tam si můžete na té stránce ťuknout na jeho spis Strážcové času. Ten spis si můžete otevřít a přečíst přímo v internetu, jako nemusíte si ho ani stahovat nebo vytiskávat. On existuje, to je obrovský světový bestseller. On na tom vydělal neuvěřitelný prachy před mnoha lety. Ta kniha je o organizaci, která hlídá čas, aby ho nemohli v budoucnosti, kde objevili cestování v čase, založili tady ve všech fázích časového kontinua hlídky, aby někdo tady nemohl ten čas změnit. Protože kdybyste ten čas změnil tady, tak by se tam u nich mohl změnit do té míry, že by přestalo platit to cestování v čase. To znamená, oni by přestali existovat. Proto ti dávní naši potomci udělali instituci, která jde napříč časem a má výukové středisko někdy v třetí horách. No, tedy miliony let před tím, než budou existovat tvorové druhu homo sapiens, tam se školejí lidi z jednotlivých generací lidstva, aby uměli to hlídkování v čase dělat a pak se vracejí do toho svého času a zabraňují těm chybám. A v tom Andersonovi asi 10 povídek o těchto událostech. Jo. Ta, kterou chci, abyste si přečetli, je o tom, jak se jeden ten strážce času zatoulal v Perzii a změnil se v Kýra druhého. Víme, co udělal Kýros druhý. No to je ten, co těm Židům povolil, aby se z toho babylonského zajetí vrátili domů a ještě jim dal grant na to, aby si znova postavili ten chrám. Tak Anderson nám vysvětlil, proč to ten Kýros druhý asi udělal. No on to byl Američan z 50. let minulého století, 20. století, který ho tam zapomněli a on tam nějakou dobu žil, několik desetiletí.
než si na něj vzpomněl, že to musí být on, a pak už nešlo to, co on tam napáchal, to už nejde změnit, protože zjistili, že už se to tak vyžilo, jo, že ho teda jenom odtamtad přivedli k té manželce. A teď jsou tam ty paradoxy, on je opravdu dobrý fyzik, ten Anderson. Takže ta manželka začala být nervózní, když on se po cestě služební nevrátil po týdnu. Jo? No. A oni ho po 10 dnech vrátili a je bohužel byl o 40 let starší, než když odešel, protože v jeho životě tam uplynulo 40 let a v životě té Američanky uplynulo jenom 10 dní. No, tak měla ho trochu sešlýho, ale Anderson ví, že tenkrát už Viagra a tyhle ty záležitosti fungovaly, takže to ani nevadilo. Ale jo, jako ty povídky jsou opravdu pěkný a chcete-li se naučit milovat historii, což já bych byl rád, abyste se naučili. Ale pozor, tohle nesmíte říkat historiografům. Protože historiografové neboli dějepisci. Jo, ty zkoumají po tom, co se stalo. Tadyhle to, ten Anderson, to je to, co se nestalo. To on si vymyslel. Jo? Čistě si to vymyslel. Je to ovšem báječně vymyšlený, protože on to, aby si to mohl vymyslet, musí všechno naprosto dokonale znát. A teprve, když tomu aspoň trošku začnete rozumět, tak se do toho zamilujete. Jo? Jako, tam je spousta báječných věcí, jak by třeba dopadla Evropa, kdyby Hannibal vyhrál proti Římanům. Jo, docela pěkná záležitost. A jak se to podařilo zastavit. Nebo je tam nádherná pasáž, jak se podařilo strážcům času zastavit mongolské hordy jednoho z chánů, které by bývaly objevily Ameriku dávno před Kolumbem. Uhum. Jo, no, první kovbojové, tedy jezdí divokým západem již ve století 13., ale jsou to kovbojové z 20. století cestováním, časem tam přenesení. Takže to si přečtěte, když mi o tom bude chtít někdo napsat nějakou recenzi, napíše, když ne, tak ne, ale jako samozřejmě ke zkoušce se podle těch příběhů tam připravit nemůžete, ale můžete porozumět tomu, proč se některé věci dějí v dějinách tak, že by z toho skoro jednomu prdlo v bedně. Jo? Anderson toho napsal neuvěřitelný kvanta, posledně přišel na to, že je daleko lepší být spisovatelem, než se živit fyzikou, ale on v té fyzice byl špica, jo, ale mnozí, někteří fyzikové z té slavné doby, když se jim nechtělo vyrábět zbraně hromadného ničení, tak se vrhli na jiné zbraně hromadného ničení a začali působit v literatuře sci-fi a fantasy. Tak a já nevím, jako jaký jste kdo čtenáři, ale neumím si představit vlastně nikoho, kdo není zaprděnej, takovej jako historiky, myslím, že to musí jako hrozně štvát některý, jo, ale normální člověk to přečte a bude se docela bavit. Tak, vládci Achajmenovské dynastie tedy vyhlásili věrnost Ahura Mazdovi, který byl pro Zarathustru jediným opravdovým bohem, ale nehlásili se k stoupencům náboženství, které Zarathustra založil. Jo, jako tam nebyla ta potřeba vytvořit pro říši státní náboženství a Šachpůr obdarovával zarathustrické oltáře k zápalným obětem pro dobro duší významných ze svého okolí a nepokoušel se to náboženství vnucovat podaný.
Zoroastrické náboženství tohodle typu existuje do dneška. Nevyskytuje se v Perzii, dokonce ani v Indii. Nejmocnější kolonie Zoroastristů je kde jinde, než ve Spojených státech amerických, a je jich tam několik desítek tisíc. Jako profesor Sokol, který se v rámci své vášně religionistické zoroastrismem jednu dobu zabýval a četl ty zoroastrovy texty, tak tvrdí, že to je velmi zvláštní náboženství, charakteristické tím, že ctitelé toho náboženství jsou neolitičtí usedlí zemědělci, kteří se stále brání neolitickým chovatelům dobytka, který na ně páchají nájezdy. V zoroastrickém náboženství nejhorší hřích, kterého se můžete dopustit, je pohřbít svého mrtvého. To je opravdová hnusota. Mrtví se musí nechat schnít, nebo sežrat psy, nebo tak něco, jako aby se jejich duše úplně uvolnily. Když je pohřbíte, tak je tady uvězníte. To je jediný skutek, který je tam považován za smrtelný hřích a smrtelnou. Jako za to bych vás asi v zoroastrickém prostředí také usmrtili. No, říkal jsem tedy, že středozemní protějšek taoistické církve, zoroastrismu v té nejvýchodnější části, trochu odpovídá taoistické náboženství. Až budeme v příštím semestru, se možná k taoismu trochu dostaneme, ale středomořský protějšek těchto náboženství byl pod ochranou dvou císařů, Maximína Dája, ten vládl jenom tři roky, ten vládl před milánským dekretem. Byl to jeden z těch, které Konstantin porazil v tom boji o ovládnutí římské říše, a tedy za jeho vlády byla tahleta zoroastrická perspektiva už v mániovské projekci podporována, a křesťanský, bývalý křesťanský synovec Konstantinův, Julian Apostata, poslední z té Konstantinovy rodiny, který se dostal na trůn, 361-3, oba prohráli, křesťanská církev, novoplatonskou církev v asimilaci středozemních božstev předběhla, Ježíš se stal Orfeem, Serapisem a nepřemožitelným sluncem, matka se konstituovala ve 4. století, ta velká matka se konstituovala jako Isis ve starém Egyptě, ale změnila se na Marii, která dostane titul Theotokos, tedy Matka Boží, a platonská filozofie byla posléze zneužitá, že by to, jak píše Toynbee, Plotina znechutilo víc, než kdyby byla zařazena teologicky do křesťanské církve. Jak to dopadlo? Za Justiniana, tam se ještě letos podíváme, 529, byla rozpuštěna Akademie platonská v Aténách. Existovala 1000 let. Nevydrželo to dlouho, ale je výrazem toho, že platonikové se stali nepohodlnými na všech stranách. V křesťanské církvi se paralelně odehrál opačný proces. V roce 311 po Kristu na smrtelném loži jeden z nejvýznamnějších pronásledovatelů křesťanů, císař Galerius, zdráhavě odvolal svůj a Diokleciánův edikt proti křesťanství a udělil všem obyvatelům římské říše svobodu bohoslužby. Křesťanům i nekřesťanům. V roce 312, jak jsem tady minule vyprávěl, před bitvou s Maxenciem,
Toynbee píše, konvertoval Konstantin ke křesťanství. No nekonvertoval, jako nechal si poradit od svého vesnu se zjevějšího Krista, aby ve jménu vyhrál 3 občanské války a stal se jedním z nejdéle panujících císařů. Panoval 37 let, jo. Tedy to byl velmi úspěšný císař. Dá se dokonce říci, že to 50letí od nástupu toho Aureliána, který se, pamatujete si z minulé přednášky, říkal jsem, 274 se Aurelián odřekl svého božství a nahradil sám sebe nepřemožitelným sluncem, Sol Invictus. Aurelián byl taky z toho dalmátského východu, Balkánu, a po něm následuje více než 20 let vládnoucí Dioklecián a jeho systém tetrarchie, spolupráce 2 Augustů a 2 Cezarů, kteří jsou vzájemně prokříženi sňatky, aby se neohrožovali. Je tam původně uvedena ta myšlenka, že Augustové po určité době odejdou na odpočinek, nahradí je Cezarové, kteří jsou jejich příbuzní, buď synové nebo švagři, a ne švagři, jak se tomu říká, synové, zeťové, jo, synové nebo zeťové, a ty si zase vyberou na Cezary nové, kteří se zase stanou jejich zeti nebo syny. Tento systém sice pozvedl římskou říši do nového zmachu během půl století, daroval jí ještě 1,5 století existence, to z hlediska toho, že dnešní režim trvá 27 let, půl druhého století je 8x tolik, to je komunisti, první republika a ještě kus Rakouska. A velký kus. Dokonce celý Rakousko-Uhersko ještě by tam vešlo. Jo? Až čistý Rakousko by bylo někde tam, kde potřebujeme mít, takže nepodceňoval bych ty časové údaje. Ale z hlediska tohoto formálního se vlastně ta myšlenka nenaplnila nikdy, jo, ta tetrarchie. Nedělalo se to tak, jak to Dioklecián vymyslel, ale říše se zachránila. Jak to, že? No, jak to děláš? No ale podívej, co dělá. No, konečně. Jo, pomalý. No jo, když já potřebuji, abych usnul rychle, blbec. No, já, ne, jako, já mám s těma strojema, zejména teda s tímhle svým mobilem, já s ním mám těžký život, jo, to je, on mi dělá všechno, co já nechci, ale jedna věc je cena, říká, že bych měl skončit a má pravdu. Prosím vás, teda 311 nastupující po Galériovi císař Gracián odmítl převzít úřad pontifika Maxima a začal likvidovat nekřesťanská náboženství Římské říše tím, že zavíral jejich svatyně a přisvojoval si jejich příjmy. Likvidaci nekřesťanských náboženství dokončil Theodosius I., který vládl mnoho let, 25 let vládl na východě, ale na západě vládl jenom 3 roky. Je to poslední císař, za kterého byly ty dvě říše spojeny. Jeho vláda skončila v roku 395 a pak už neexistuje nic, co by kromě astrologie vzdorovalo křesťanů. Zároveň musela říše římská koexistovat s perskou říší, vedla s ní dlouhá desetiletí trvající válku a prohrála, co prohrát mohla. Dokonce Julianův nástupce Jovián
dostal římské expediční síly z bezvýchodné situace za cenu, že odstoupil Peršanům pohraniční pevnost Nisibis v severovýchodní Mezopotámii společně s 5 arménskými pohraničními provinciemi. Ty byly anektovány Římem o 100 let předtím. Tyto ústupky vydaly první zemi, v které křesťanské náboženství se stalo státním náboženstvím, Arménii, prakticky do rukou Peršanů. 4/5 Arménie připadly Peršanům a tudíž se ocitly pod agresivním, nejprve zoroastrickým, mániovským přílivem a později pod agresivním, o pár století později, velmi agresivním muslimským přílivem. Ten stav trval až donedávna. Spor o Náhorní Karabach, pokud si na něj vzpomínáte, je poslední variantou tohoto sporu. V roce 378 po Kristu, ten rok si pamatujte, tehdy utrpěla římská armáda nejhorší porážku ve svých dějinách. Bitva u Adrianopole. To bych si docela pamatoval. O 100 let předtím, než byl ten konec Říma. Tam dostali Římané totálně na prdel od Vizigótů. A tato porážka byla ještě ničivější, můžeme si pamatovat, 4 římské strašlivé porážky. Alia, Kan a Karhe. Můžete si k tomu něco najít a poslat mi to jako domácí úlohu. Alia, Kann, nebo Cann, jo, jako, protože v latině to takhle můžete říct. A Karhe, 2 R a E. Ano. Království Arménie bylo tedy rozděleno na 2 části. Jedna zůstala křesťanská a patřila k Římu a 4/5 náležely Peršanům. To je cena, kterou musela Římská říše zaplatit za zachování svého vlivu v Levantě, v tom úrodném půlměsíci. My se příště dostaneme k tomu, že si řekneme pár slov o zapomínaných dějinách. Dějinách východní, tehdy ještě ne byzantské říše, kterou ovšem ze značné části zredukuje islám, a tam se potřebujeme dostat, abychom se podívali na to, jaký tady byly souvislosti.